Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u nového videa, kde si porovnáme současného Kyliana Mbappého s Messim a Ronaldem, když byli v jeho momentálním věku. Pokud jsi tu nový, určitě nezapomeň dole pod videem kliknout na odebírat a na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Teď už můžeme jít na to. V dnešním videu si nejdříve řekneme pár informací, které jste o Francouzovi možná nevěděli, pak se podíváme na statistiky Kyliana z poslední sezóny v PSG, dále si představíme jeho herní styl, pak si ukážeme, jak hrál Messi a Ronaldo v jeho věku, poté si uděláme menší předpověď a nakonec vám řeknu můj názor na to, jestli bude Mbappé lepší než Ronaldo s Messim. První fakt je, že Kylian si kvůli původu mohl vybrat, zda bude reprezentovat Kamerun, Alžírsko nebo Francii. Nakonec se rozhodl pro Francii a určitě nemůže litovat. Za zápasy na mistrovství světa dokonce nechtěl ani odměnu a všechny vydělané peníze ze šampionátu věnoval na charitu, protože si myslí, že hráči nepotřebují odměnu za to, že reprezentují svoji zemi. Klobouk dolů. Třetí fakt je, že Mbappé je od malička obdivovatelem právě portugalské hvězdy. Na obrázku nyní můžete vidět 15-letého Kyliana, který navštívil Cristiana v tréninkovém kempu Realu Madrid. O tom nesvědčí jen tato fotka. Mbappé to několikrát potvrdil i v rozhovorech, že Ronaldo je právě jeho vzor. Mbappé pochází ze sportovní rodiny, jeho mamka hrála házenou a jeho otec ho v mládí trénoval a byl jeho agentem. Málo kdo taky ví, že Kylian hrál také tenis a jednoho dne si musel vybrat, zda fotbal nebo tenis. Nakonec se rozhodl bohu dík pro fotbal a určitě toho teď nelituje. Každopádně tenis se sleduje rád dodnes a jeho největší oblíbenec je João Wilfried Tsonga. Teď se podíváme na jeho statistiky z minulé sezóny v PSG, kam minulé léto přestoupil. Kylian stihl odehrát 32 zápasů, střelil 17 gólů a na 11 gólů přehrál svým spoluhráčům. Do těchto statistik počítám pouze francouzskou ligu a ligu mistrů. Na zápasy v průměru přibližuje 3,3 úspěšných driblinků a na bránu vyšle v průměru zhruba 2 střely na zápas. Jako jeho největší zbraň považuji jednoznačně rychlost, kdy je si schopný míč jen pokopnout do strany a protihráč ho nemá šanci zastavit. Naštěstí byl v bráně náš brankář Tomáš Koubek, který dokázal jeho střelu vyrazit na rohový kop. Existuje několik hráčů, kteří jsou taky extrémně rychlí, ale často řeší situace velmi zbrkle a mají problém při práci s míčem na malém prostoru. To ale není zrovna jeho problém. On je schopný zachovat klid, podržet míč a připravit šanci spoluhráčům. Dále ho zdobí skvělé náběhy za obranu do 16 soupeře, po kterých nemá problém zakončit jak levou, tak pravou nohou. Nyní se dostaneme k porovnání v 19 letech. Cristiano Ronaldo se narodil v roce 1985, takže se musíme vrátit do roku 2004. Pro Ronalda byla sezóna 2003-2004 první na Old Trafford a všechny uchvátil svým herním stylem, kdy za zápas udělal několik přešlapovaček a byl neuvěřitelný v soubojích jeden na jednoho. S Portugalskem se dostal do finále Eura, kde ale prohráli proti hodně ofenzivnímu Řecku, které po celý turnaj předvádělo fakt krásný fotbal. Ronaldo patřil k nejlepším hráčům šampionátu a všechny diváky zaujal, stejně jako letos Mbappé. Tým Portugalska ale nebyl celkově tak silný jako letošní Francie. Když se ale podíváme na Ronaldovy statistiky v Manchester United, tak za sezónu dokázal skórovat pouze 4 góly a na 6 přihrál. V tomto věku Ronaldo hrál na levém křídle, kde byl schopen naplno využít svůj potenciál a pro soupeře byl noční můrou. Lionel Messi se narodil v roce 1987 a o 19 let později už pravidelně nastupoval v základní sestavě katalánského klubu. Messi diváky bavil skvělým driblinkem na malém prostoru, geniálním řešením situací a skvělou levačkou. Všechny tyto vlastnosti mu zůstaly dodnes a i díky nim je považován za jednoho z nejlepších fotbalistů historie. Po tomto gólu mu mnozí začali říkat nový Maradona.
V sezóně 2005-2006 si připsal 8 gólů a 3 pro spoluhráče připravil. Ze začátku své kariéry nastupoval na levém křídle. Když se teda podíváme na statistiky těchto dvou velikánů, taky neměli tak dobré jako Kylian Mbappé. Se vší úctou k francouzské lize ale musím zmínit, že nastupovali v těžších soutěžích. Přece jen v této sezóně bylo docela normální, když tým Mbappé ho vyhrál třeba o 5 gólů, protože v lize neměli vůbec žádnou konkurenci. Ale 17 gólů a 11 asistencí jsou i tak skvělá čísla, takže rozhodně nechci Kyliana nějak schazovat. Začátek kariéry má tedy Mbappé lepší než Ronaldo s Messim. Ti ale od dalších sezon začali předvádět neuvěřitelné výkony a už skoro 10 let nemají konkurenci, protože podávají tak stabilní výkony, že každoročně střelí okolo 50 gólů a skoro každou sezonu dojedou svůj tým k nějaké velké trofeji. Mbappé má teda našlápnuto skvěle, ale osobně si myslím, že jeho výkony už nepůjdou tak nahoru, jako právě u Ronalda s Messim. Takhle, Mbappé hraje skvěle a ještě dlouho bude, ale nebude tolik produktivní jako tihle dva a podle mě to není vyloženě typ hráče, který bude střílet tolik gólů. Jeho styl je navíc založený na soubojích jeden na jednoho a na rychlosti při práci s míčem. Je to něco jako Ronaldo v Manchester United, ale i Ronaldo musel změnit svůj styl hry, když je starší. Teď už si tolik nechodí do kraje hřiště, ale spíš čeká ve vápně na centr. Ale má tak skvělý výběr místa, že vstřelí spoustu gólů právě z těchto situací. Tím rozhodně nechci říct, že hráče hodnotím pouze podle toho, kolik dá gólů. To je úplná blbost. Když se ale podíváme na vyhlašování zlatého míče, tak se většinou přihlíží právě na vstřelené góly, přestože toto ocenění měl alespoň jednou za tu dobu vyhrát Iniesta nebo Ribéry. Mbappé taky není vyloženě posedlý tím dávat góly. Velmi rád šance pro spoluhráče připraví a svému týmu pomůže i do obrané fáze, což se o Ronaldovi s Messim rozhodně říct nedá. Někdy, když se třeba dívám na Messiho v Barceloně v obrané fázi, tak lituju jeho spoluhráče, protože on opravdu jen chodí. A i když pak dostane míč, obejde 2 až 3 hráče a vymyslí geniální podnikovou přihrávku nebo střelí branku, nikdo mu nemůže nic říct, protože je to zkrátka fenomenální hráč. Teď se podíváme na to, jaké statistiky by Mbappé měl, pokud by každou sezonu vstřelil 24 gólů a měl 15 asistencí, což je průměr z posledních 2 sezon úplně ze všech klubových soutěží. Mbappé 2x za sebou vyhrál francouzskou ligu a minulou sezonu si v ní a ještě v lize mistrů připsal 21 gólů a 8 asistencí. Mbappé mu je tedy 19 a má na svém kontě 48 gólů a 32 asistencí. V této statistice jsou započítány góly a asistence ze všech soutěží. Messi mu je 31 let a má na kontě 552 gólů a 239 asistencí. Pokud bude Mbappé teda pokračovat ve svých výkonech, ve svých 31 letech bude mít na kontě 336 gólů a 212 asistencí. Ronaldovi je 33 let a vstřelil 571 gólů a má přesně 200 asistencí. Pokud bude Mbappé teda pokračovat ve svých výkonech, ve svých 33 letech bude mít na kontě 384 gólů a 242 asistencí. Gólově se tak nevyrovná a poměrně o dost ani jednomu hráči. V asistencích překoná Cristiana Ronalda, ale na Messi ho nedosáhne. Samozřejmě tuto předpověď nemůžete brát nějak vážně, protože jeho kariéra může ovlivnit spousta faktorů, jako třeba bohužel zranění, které k fotbalu patří. Ronaldo s Messi nejsou často zranění a když, tak ne třeba na rok, i proto mají tak skvělá čísla. Bude Mbappé někdy lepší než Ronaldo a Messi? Za mě už je to teď skvělý hráč, který podle mě jednou získá zlatý míč, ale na tyto dva velikány asi nedosáhne, protože oni jsou schopni každou sezonu předvádět stabilně skvělé výkony podpořené góly. S jeho stylem hry bude muset ale okolem 30 let něco změnit a nebude schopen celý zápas sprintovat nahoru dolů. Mbappé se tak podle mě nestane takovým velikánem jako Ronaldo a Messi. Uvidíme, jak dlouho Mbappé taky zůstane v PSG, kde to má relativně lehčí než v ostatních top evropských soutěžích a hraje možná v nejlepším útoku na světě s Neymarem a Cavanim. Každopádně už teď to je jeden z nejlepších hráčů na světě a věřím, že nás bude ještě dlouho bavit svými výkony. Tak to je pro dnešek všechno. Teď pro vás mám klasicky pár otázek. První, jestli by lepší Ronaldo a Messi v 19, nebo je teď Mbappé? A druhá otázka, jestli si myslíte, že Mbappé někdy získá zlatý míč? Moje odpovědi na tyto otázky jsou, že Mbappé je v 19 letech lepší, co se týče statistik a herním projevem na úrovni 19-letého Messiho nebo Ronalda. Otázkou však je, jestli jeho výkony půjdou tak nahoru, jako šly právě u těchto dvou. A pokud se nenajde jiný megatalent, tak cenu pro nejlepšího fotbalistu světa alespoň jednou přebere. Protože dokáže zahrát skvěle i ve velkých zápasech a právě tyto zápasy ukazují, kdo skutečně patří mezi ty nejlepší hráče na světě. A pro něj ideální scénář zápasu je, když jeho tým brzo vstřelí branku a může hrát na brejky, protože pak je opravdu nezastavitelný.
Doufám, že pro vás video nebylo jen ztrátou času a budu se těšit u dalších. Teď už se mějte a sledujte fotbal. Čau čau.